Kapitola 13. Evana nám uchystala hostinu, ale složenou jen ze samé zeleniny a ovoce. Byla vegetariánka a v jeskyni by nikomu jinému nedovolila jíst maso. Vanja se jí za to posmíval. Pořád ty trávožroucké zvyky paní? Ale stejně jako Hadkat a já snědl co dostal, jenom se vyhýbal všemu vařenému. Jak tohle můžeš jíst? Zeptal jsem se znechuceně, když ohryzával do tuřín. To je všechno zvyk. Mrkl na mě a zahdezl se ještě víc. Mňam, tady je červ. Když jsme už dojídali, přišel i pan Hrůzly. Po zbytek večera byl podomdačený, skoro nic neříkal a díval se do prázdna. Jeskyně byla mnohem pohodlněji zařízená než prostory v Upíří hoře. Evana se tu nádamně zabydlela. Byly tu pohodlné péřové postele na stěnách krásné obrazy a kolem stěn veliké svícny, které všechno zbarvovaly do růžova. Mohli jsme poležet na pohovkách, nechat se ofoukat větráky, pochutnat si na exotickém ovoci a víně. Tolik let jsem vedl drsný život, že mi to tu připadalo jako v paláci. Když jsme si udělali pohodlí a zažívali jídlo, Vanča si odkašlal a dal napřed se z důvody, proč jsme sem dorazili. Ebano. Přišli jsme si promluvit o... Umlčela ho rychlým máchnutím ruky. Dnes večer ještě ne, rozhodla. Oficiality počkejí do zítřka. Zatím je čas těšit se z přítomnosti přátel a odpočívat. Jak myslíš, paní? Jsme ve tvém panství, takže se skláníme před tvojí vůlí. Vanja se natáhl, hlasitě si odkrkl a pak se rozlížel, kam by si odplivl. Evana mu hodila menší stříbrnou misku. Vida, rozářil se. Plivátko! Předklonil se a odplivl si. Plesklo to a Vanja spokojně zamručel. Po jeho poslední návštěvě jsem tu uklízela celé dny, vysvětlila Evana Harkatovi a mě. Všude napliváno. Snad toto plivátko zachrání. Teď ještě, aby měl kam dávat holuby z nosu. Něco se ti na mě nelíbí? zeptal se Vanja. Ale kdeže, pane? odsekla posměšně. Které ženě na světě by vadilo, když jí někdo vrazí do bytu a zaneřádí podlahu slizem? Tebe neberu jako ženu, Evano, zasmál se. Ale v jejím hlase zaznělo cosi mrazivého. A jako co tedy? Jako čarodějnici, řekl nevinně, ale pak honem vyskočil z pohovky a upaloval ven z jeskyně, než ho stačí užknout. Po nějaké době, kdy se Evaně zase vrátil smysl pro humor, se Vanja přikradl zpátky na pohovku, natřásl si polštářek, natáhl se a začal ohledávat bradavici na levé dlani. Myslel jsem, že spíš výhradně na zemi, poznamenal jsem. Obyčejně ano, souhlasil. Ale odmítnout pohostinnost je nezdvořilé, zvlášť když hostitelkou je paní divočiny. Zvědavě jsem se posadil. Proč tak říkáte? Je nějaká princezna nebo co? v smích se rozlehl celou jeskyní. Slyšela to Ten kluk si myslí, že se princezna. A co je na tom tak divného? Namítla a hladila si knídek. Co pak princezny takhle nevypadají? Možná pod rájem, uchechtl se Vanža. Upíři věří, že duše dobrých upídů po smrti přijdou do ráje, který leží za hvězdami. Za to ale v upíří mytologii není nic podobného peklu. Většinou jsou toho názoru, že duše zlých upírů zůstanou uvězněné na zemi. A tak když něco jako peklo v řeči potřebují, často to opíšou výrazem pod rájem. Pak Vanja zvážněl a odpověděl mi. Ne, Evana je mnohem významnější a majestátnější než nějaká obyčejná princezna. No ne, Vanjo, zacukrovala. Ty mi skoro lichotíš. Umím druhého uctít, když na to přijde, prohlásil, ale pak si hlučně upšoukl. Ale taky se umím upzdít. Nechutné. Už klíbla se Evana, ale hodko těžko zakrývala úsměv. Cestou sem se nás Deren na tebe vyptával, oznámil jí Vanža. Ale my jsme mu o tvé minulosti nic neřekli. Chtělo by se ti mu něco povědět? Evana zavrtěla hlavou. Nechám to na tobě, Vanžo. Nemám náladu na vyprávění. Ale vezmi to stručně. Dodala, když uviděla, jak se mocně nadechuje. Dobrá, slíbil jí. A bez neomaleností. Paní Evano, zhrozil se. Co pak já se někdy chovám neomaleně? Pak se zaculil, prsty si pročísl zelené vlasy, chvilku se rozmýšlel a spustil. Ovšem hlasem tak mírným, jaký jsem od něj ještě neslyšel. Poslouchejte pozorně, děti, Řekl, pak ale nadzdvihl obočí a vrátil se ke svému normálnímu tónu. Takhle se má začínat s vyprávěním. Lidi mají to svoje bylo nebylo, ale co můžou lidi vědět o... Vanžo, předušila ho Evana. Řekla jsem stručně. Vanža se zašklebil a pak začal. Znovu tím mírným hláskem. Poslouchejte pozorně, děti. Nám, stvořením noci, nebylo dáno plodit dědice. Naše ženy nemohou rodit a naši muži nemohou počít dítě. Tak tomu je od chvíle, kdy první upír kráčel pod světlem měsíce. A tak jsme si mysleli, že to bude provždy. Jenže před 17 stovkami let žil upír jménem Korza Jarn. Ve všech ohledech byl normální. Žil jako ostatní, ale pak se zamiloval do upírky jménem Sadfa Gdálová a žil s ní jako s družkou. Byli šťastní. Lovili spolu a bojovali bok po boku. A když vypršelo první období jejich svazku, dohodli se, že druhy zůstanou dál. Tohle mají upíři místo manželství. Nezůstávají spolu na celý život, jen na deset nebo dvacet let. A když ta doba uběhne, buď se domluví na pokračování, anebo si jdou každý po svém. Když byli v polovině druhého období, pokračoval Vanja, Korza začal být celý nesvůj. Rád by se sadfou měl dítě a rád by je sám vychovával. Odmítal se smířit s omezením daným přírodou a začal pátrat, zda se upíří neplodnost, nedá léčit. Desítky let hledal s vědenou sadfou po boku, ale nikam to nevedlo. Stovka let přišla a odešla. Dvě stovky. Sadfa při výpravě zemřela. Ale ani to Korzu nezastavilo. Spíš se začal pídit po řešeních ještě usilovněji. A konečně, před 14 stoletími, se při pátrání dostal k tomu protivovi s hodinkami, k panu Sudovi. Není přesně známo, vykládal Vanža, jak velkou moc nad upídy pan Sud má. Někteří tvrdí, že nás stvořil. Jiní, že kdysi býval jedním z nás a ještě další, že je to prostě jen zaujatý pozorovatel. Kod za Jarn nevěděl o tom, jak to s panem Sudem doopravdy je, o nic víc než ostatní. Ale byl přesvědčen, že mu kouzelník může pomoct. A tak se za ním štval po celém světě a žadonil, ať upíří klan zbaví té kletby neplodnosti. Po dvě století se pan Cud Korzovi jen vysmíval a nad jeho žadoněním mával rukou. Pověděl upírovi, který teď už byl starý a vedchý, ať to pustí z hlavy. Děti, to prý není nic pro upíry. Korza se s tím odmítl smířit obtěžoval pana suda a prosil ho, ať dá upírům naději. Nabídl výměnou za řešení vlastní duše, ale pan sud se jen už a tvrdil, že kdyby po korzově duše prahl, tak si ji prostě vezme. Tuhle část příběhu jsem ještě neslyšela, předušila ho Evana. Vanja pokročil rameny. Báje jsou tvárné. Já jsem toho názoru, že je dobře připomínat všem, jak je pan sud krutý a tak to při každé příležitosti dělám. Po nějaké době, Vrátil se k vyprávění, pan Sud povolil. Proč? To ví jen on sám. Slíbil, že stvoří ženu, která bude sto pododit dítě upídovi, ale přidal k tomu podmínku. Díky té ženě a jejím dětem se náš klan buď stane mocnějším, než kdy byl, nebo nás jejich vinou čeká naprostá zkáza. Korozu jadná slova pana Suda znepokojila, jenže o to usiloval příliš dlouho a pracně, než aby se nechal odradit hrozbami. Souhlasil s podmínkami a dal panu Sudovi trochu své krve. Pan Suty smísil z krví březí vlčice a na směs pak použil zvláštní kouzla. Vlčice vrhla čtyři vlčata. Dvě se narodila mrtvá, ale měla obvyklou vlčí podobu. Za to ostatní dvě byla naživu a podobu měla lidskou. Jeden byl chlapec, druhá dívka. Vánča se odmlčel a podíval se na Evanu. My s Harkatem jsme na ně vytřištili oči taky. Čarodějnice se zašklebila, pak se postavila a vysekla poklonu. Ano, prohlásila. Ano, to druhé chlupaté vlče jsem byla já. Děti rychle rostly, pokračovala Vanja. Za jediný rok byly dospělé. Opustili matku i korzu a vydali se vstříc vlastnímu osudu do divočiny. První odešel chlapec. Odešel beze slova a nikdo neví, co se s ním stalo. Dívka před odchodem dala Korzovi vzkaz pro celý klan. Měla jim povědět, co se stalo, a říct, že ona bere svou povinnost velice vážně. Také jim měl oznámit, že ještě není na mateřství zralá a že by ji žádný upír neměl pokoušet získat jako družku. Prý toho ještě musí hodně uvážit a potrvá to stovky let, ba možná i déle, než se rozhodne. Pak ji někdo z upírů 400 let nespatřil. Zmlkl. Chvilku se tvářil zamyšleně, na to si vzal banán a pustil se do něj. Jenže i se slupkou. Konec, zahuhlal. Konec? Rozkřikl jsem se. Takhle to přeci končit nemůže. Co bylo dál? Co dělala ty čtyři stovky let? A když se pak vrátila, vybrala si druhá? Nevybrala, odpověděl Vanja. Dodnes. A co dělala? Usmál se. Možná by se směl optat rovnou jí. Podívali jsme se s Harkatem na Evanu. Co si dělala? Zeptali jsme se na nás. Evana našpulila ty. Vybídala jsem si jméno. Zasmál jsem se. Co pak jde strávit 400 let vybídáním jména? Je pravda, že jsem dělala i pár dalších věcí, připustila. Ale volbě jména jsem opravdu zasvětila většinu té doby. Pro vytváření osudů jsou jména zásadně důležitá. Musím v budoucnosti sehrát svou úlohu, a nejen co se týče upířího klanu, ale i co se týče osudu všech živých tvorů na tomto světě. A jméno, které si zvolím, bude mít na tu úlohu vliv. Nakonec jsem se rozhodla pro Evanu. Odmlčela se. Myslím, že jsem nezvolila špatně. Potom vstala a zakvákala něco na své žáby. Ty vyrazili k ústí jeskyně. Musím jít, ohlásila. O minulosti jsme toho namluvili dost. Po většinu dne tu nebudu. Až se vrátím, prodebatujeme vaši výpravu a to, jakou roli vnímám se hrát já. Vyšla ven za žábami a chvilku na to už zmizela v sílícím daním světle. My dva s Hadkatem jsme se za ní upřeně dívali. Pak se Hadkat zeptal našeho knížete, jestli ta báje, kterou vyprávěl, je pravdivá. Tak pravdivá, jak jenom báje může být, odpověděl Vanža z vesela. A to znamená co? Nestačilo to Harkatovi. Báje se vyprávěním proměňují, odpověděl Vanča. Sedmnáct století, to je dlouhá doba, dokonce i na upíří poměry. Opravdu se Korza Jarn štval po celém světě za panem sudem? Opravdu mu pak ten pověřenec chaosu slíbil pomoc? Vážně se Evana a její bratr narodili vlčici? Podrbal se v podpaží, očuchal si prsty a pak si vzdychl pravdu znají jen tři lidé na celém světě. Pan Sud, ten chlapec, pokud je naživu, a paní Evana. A zeptal se z Evany někdy, jestli je to pravda, naléhal hadkat. Vanža zavrtěl hlavou. Já mám od jak pořádnou, pěknou báji, než nudné, staré fakty. Na to se kníže překulil na bok, usnul a nechal nás s hadkatem, ať si o té historice tiše debatujeme a ať si žasneme.